Tak, kde je tutoriál, jak se přepojit na server a stáhnout, jo. Stáhnete si tady všechny tyhle věci. Pokud vám to nepůjde něco, tak si prostě vypněte antivirus, je to všechno bezpečný, jo. Všechno se stáhnete takhle po jednom, jo. Boom. Jo, boom. Prostě si tohle všechno stáhnete. A pak půjdete sem, kde vás to přesměruje na stránku Forge, dáte verzi 1.21, dáte download file a za nějakou dobu musíte chvíli počkat, být na té stránce a začne se vám to stahovat. Jakmile to máte stáhnutý, dáte Windows R, kde napíšete procento app data procento, to je OK, dáte na .minecraft, půjdete na moc, všechno, co jste si tady stáhli, tak přesunete takhle sem, jo, ale tohle už nepotřebuji, protože to tady mám, takže to tam přesunete a prostě to jenom zavřete. Když vám to nepůjde, tak dáte pokračovat a stáhnu to, jo. Pokud máte AVG, tak musíte to antivirus, tak musíte ho vypnout, jo, pokud máte jinak. Já mám jenom ten klasický Windows